Prezident Václav Havel dnes přijal demisi federální vlády. Prezidenti a premiéři zemí Evropského společenství rozhodují dnes a zítra v Lisabonu o budoucí Evropské unii a o eventuálním rozšíření Evropského společenství. Německá spolková rada ratifikovala dnes v Bonu Československo-německou smlouvu o dobrém sousedství a vzájemné spolupráci. Až o 20% se od 1. července zvyšuje jízdné na linkách ČSAD. Proč? Na to odpovídá naše reportáž. Dobrý večer u pátečního vydání deníku Československé televize. V Praze dnes proběhlo poslední zasedání federální vlády, na kterém její členové podali demisi. Stalo se tak téměř přesně 2 roky po jejím jmenování, 29. června 1990. Přibližně o hodinu později předal premiér Marián Šalfa demisi do rukou prezidenta ČSFR Václava Havla. Ten ji přijal a pověřil stávající vládu vykonáváním funkce až do okamžiku, kdy bude jmenován nový kabinet. Občanská demokratická aliance se podle člena vedení strany Michala Prokopa domnívá, že politický tlak, který se snaží vyvíjet hnutí za demokratické Slovensko na likvidaci federální televize, je odůvodněním toho, proč ODA již dříve vyjadřovala ve svých postojích značnou rezervovanost k HZDS a proč se domnívala, že HZDS v reálných krocích směřuje k ohrožení demokracie. Michal Prokop to řekl na dnešní tiskové konferenci v Praze. Současný stav, kdy politická strana vyvíjí nátlak na zrušení federální televize a na personální změny po přechodné období, ve kterém je ochotna tuto existenci připustit, jsou důsledkem nepřijetí zákona, který jsme navrhovali před ukončením minulého volebního období ve federálním shromáždění. Představitele Občanské demokratické aliance v čele s předsedou strany Janem Kalvodou přijal dnes na Pražském hradě prezident Václav Havel. Představitelé ODA vyjádřili souhlas s myšlenkami obsaženými ve včerejším projevu prezidenta ve federálním shromáždění. V další části projevu seznámili prezidenta se svými názory na současnou politickou situaci, problematiku státoprávního uspořádání a vývoj české státnosti v případě rozdělení federace. Jaká je podle vás současná situace Československa? Podle mého soudu 6. června tohoto roku se tento stát politicky rozešel, rozpadl, rozdělil. To, co je teď povinností politiky České republiky, je tuto situaci reflektovat, neobávat se unést politickou odpovědnost spojenou s touto veřejnou reflexí a zabránit chaosu. Říkáte tuto situaci reflektovat, znamená to, že se nemáme bránit rozpadu společného státu? Já se domnívám, že ta situace je již nezvratná, protože je založena na legitimním výsledku voleb. Tyto dvě republiky mají tak odchylnou orientaci svých státních politik, že je patrně neslučitelné, aby federace, společný stát, přetrvala. Česká a Slovenská konfederace odborových svazů bude v otázce státoprávního uspořádání Československa respektovat jakékoliv ústavní kroky. Před případným referendem by však podle prezidenta konfederace Richarda Falbra měli být občané informováni i o nákladech, se kterými by bylo spojeno rozdělení státu. Richard Falber to uvedl po svém dnešním setkání s prezidentem Václavem Havlem. V Čechách převažuje podle mého názoru nesprávná myšlenka, že když se zbavíme Slovenska, naše situace se ulehčí, uvedl prezident České a Slovenské konfederace odborových svazů. Na dnešní tiskové konferenci v Bratislavě označil předseda strany demokratické levice Peter Weiss včerejší projev prezidenta Václava Havla ve federálním shromáždění za psychologickou přípravu občanů Československa na roztržení společného státu. Místopředseda strany demokratické levice Pavol Kanis k tomu uvedl. Projev ukázal, že prezident má raději sám sebe než společný stát. Podle Petra Weisse pokládá strana demokratické levice za nezbytné řešit současnou státoprávní krizi důsledně ústavními prostředky prostřednictvím parlamentů tak, aby byl brán ohled na názory všech zastoupených stran a současně byly vytvořeny podmínky pro vyjádření názorů občanů. Jeho strana proto nesouhlasí s postupem HZDS, které požaduje v rámci tvorby nového ústavního systému Slovenské republiky co nejdříve vyhlásit svrchovanost Slovenska. Členy hnutí za demokratické Slovensko překvapuje to,
že mnozí na české straně vidí jako tečku za jeho programem rozdělení státu. Řekl to dnes předseda poslaneckého klubu HZDS ve federálním shromáždění Martin Kontra. Konstatoval, že HZDS navrhuje různé možnosti řešení s tím, že nejprve chce řešit otázku svrchovanosti, poté ústavy. Teprve pak se začne jednat o soužití, a to formou návrhu na státní smlouvu mezi republikami. Poté se ukáže, do jaké míry přijme česká politická scéna tuto verzi a do jaké míry HZDS bude ochotno přistoupit na určitý kompromis. Ani to však nebude podle Martina Kontry konec, neboť pak by se mělo připravit referendum, které by ukázalo, co bude dále. Referendum by se mělo uskutečnit v celém Československu. Do redakce jsme dnes dostali výsledky průzkumu, němž Institut pro výzkum veřejného mínění zjišťoval červnové představy československé veřejnosti o státu právním uspořádání. Ty se v letošním roce zatím vyvíjejí ve vlnách. V březnu a dubnu patrně pod vlivem neúspěchu rokování politických reprezentací republik a federace v Milovech se podíl zástanců volnějších forem, to je konfederace a zejména separace, ve všech částech Československa s výjimkou Moravy zvýšil. V květnu byl zaznamenán návrat názorové hladiny na dřívejší stabilizovanou úroveň. Červnové výsledky bezprostředně po parlamentních volbách vypovídají opět o nárůstu separatistických názorů, tentokrát však už včetně Moravy. Obyvatelé Čech dosud nejvíce preferovali unitární stát kolem 40% a až na druhém místě federaci. Tentokrát se poprvé vyslovuje pro obě varianty přibližně stejné procento českých občanů. Ve srovnání s posledními dvěma měsíci se však v Čechách zdvojnásobil počet hlasů pro oddělení republik. Obyvatelé Moravy a Slezska se stále vyslovují nejvíce pro unitární stát nebo pro spolkové uspořádání. Procento separatistů bylo až dosud na Moravě mizivé, kolem 3%. V červnu se výrazně zvýšilo. Na Slovensku je názorový vývoj více rozkolísaný než v České republice. Příznivců federace a konfederace je stále mezi čtvrtinou až třetinou populace. V dlouhodobé perspektivě však poněkud nabývají na převaze stoupenci konfederativního uspořádání. Pro vstup Slovenska mezi země západní Evropy má podle Vladimíra Mečiara mimořádný význam rozvoj vztahů mezi Slovenskou republikou a Rakouskem. Slovenský premiér to mimo jiné řekl na dnešním setkání předsedy Slovenské národní rady Ivana Gašparoviče a mimořádného a splnomocněného velvyslance Rakouska v ČSFR Karla Peterlika, kterého se také zúčastnil. Vladimír Mečiar na setkání podrobně seznámil rakouského velvyslance se svým pohledem na současný stav československých vztahů a jednání o státoprávním uspořádání ČSFR. Zdůraznil přitom, že cílem slovenské strany není rozbít společný stát. Slovensko chce podle jeho slov rozvíjet dobré přátelské vztahy se všemi sousedy, přičemž důležitou úlohu v tomto směru sehrávají vztahy s Rakouskem. Cesta Slovenska do Evropy vede přes Vídeň, řekl Vladimír Mečiar. Československo dnes přistoupilo k dodatkovému protokolu k úmluvě Rady Evropy o ochraně lidských práv a základních svobod a stalo se tak první zemí střední a východní Evropy, která ukončila proces ratifikace všech protokolů k tomuto dokumentu. Ratifikační listiny předal generální tajemnici Rady Evropy Katrin Lalimierové, československý velvyslanec při této instituci Egon Lánský. Samostatná komora německého parlamentu Spolková rada dnes pristúpila k poslednému kroku pri schvaľovaní zmluvy o dobrom susedstve a priateľskej spolupráci s Československom. V úvodnej predpoludňajšej rozprave ako prvý vystúpil ministerský predseda Bavorska Max Streibl. Prítomným zástupcom 16 spolkových krajín oznámil, že Mníchov, ktorý cíti zodpovednosť za sudeckých Nemcov, zmluvu nepodporí, lebo nerešpektuje niektoré základné práva tejto skupiny obyvateľov Bavorska. Premiér Severného Porýňa Vestfálska Johannes Rau zase vo svojom vystúpení zdôraznil, že za zmluvu bude hlasovať rád, lebo dokument odráža nové vzťahy v Európe a je základom pre dobré susedstvo s Československom. Názor spolkovej vlády tlmočila námestníčka ministra zahraničných vecí Ursula Zajler-Albringová. Okrem iného uviedla, že vláda vyjadruje poľutovanie nad tým, že za zmluvu nebude hlasovať Bavorsko, ktoré s Československom susedí. Práve regióny historicky i geograficky najbližšie by mali literu zmluvy naplňať životom, vyhlásila. Hlasovanie o zmluve medzi ČSFR a SRN sa skončilo podľa očakávania. 15 spolkových krajín sa vyslovilo za, jedna krajina Bavorsko zmluvu nepodporila. Po tom, čo 20. mája nemecký parlament v Berlíne zmluvu väčšinou hlasov prijal, dnešným hlasovaním spolkovej rade sa ratifikačný proces ukončil.
Prezidenti a premiéři 12 členských zemí Evropského společenství zahájili dnes v Lisabonu dvoudenní jednání, na jehož pořadu je zejména další postup západoevropské dvanáctky k měnové a politické unii, ale také rozšíření ES na další evropské země. Evropa stojí na rozcestí. Na jedné straně je tu přesvědčení Jacquesa Delorse o tom, že jedinou reálnou cestou je pro ní federalistická struktura. A na druhé straně je tu názor Margaret Thatcherové, bývalé britské premiérky. Nerespektování národní identity představuje zárodek nacionálních konfliktů 21. století. Tady v Lisabonu se asi příliš konkrétních výsledků nedočkáte, ale doufám, že se nám podaří vypracovat jasný směr, jak dále pokračovat v jednáních. Těmito slovy charakterizoval před novináři dnes zahájený summit Evropského společenství portugalský ministr zahraničí Deus Pineiro, jehož země v současné době Evropskému společenství předsedá. Dvoudenní jednání, které probíhají v konferenčním centru nedaleko budovy Jeronýmusova kláštera ze 16. století, zahájil předseda Evropského parlamentu Egon Klepš. Už z úvodních oficiálních prohlášení je zřejmé, že hlavním cílem těchto rokování bude udržet dánským referendem poškozenou loď evropské integrace nad vodou. Jakým způsobem postupovat poté, co Dánové řekli své ne maastrichtské smlouvě? Existovala řada variant řešení, přesto je ale výrazně zúžilo prohlášení dánského premiéra Paula Schlitra. Dánsko nezorganizuje druhé referendum do té doby, než bude přeměněn text dohody o politické a měnové unii. S tím ale nesouhlasí ostatní členské země. Snad jen John Major, který je znám svým odporem k prohlubování evropské integrace, dal Dánům naději, když řekl, že nejdůležitější bude přesvědčit veřejnost v jednotlivých členských státech, že nová unie nebude ohrožovat jejich národní zájmy. Já chci v Lisabonu diskutovat o tom, jak změnit evropské společenství tak, aby nebylo tolik vtíravé, řekl John Major. Ale stejně jako Dánsko, asi i Británie zůstane se svým požadavkem na přijetí dalších členských zemí z ESVO ještě před ratifikací Maastrichtské dohody osamocena. Hlavním tématem dnešního jednání je návrh Komise Evropského společenství, známý jako Delorsův plán Římská 2, a sice zvýšit rozpočet ES v příštích 5 letech o 30%. Tak by se totiž měly uhradit vysoké náklady na rozšiřování a prohlubování evropské integrace. A možná právě to bude klíčové při rozhodování o tom, jakou roli má hrát Evropské společenství v budoucnosti. Zda to bude podle scénáře Margaret Thatcherové nebo Jacquese Delorse. Na pořad se dnes v Lisabonu dostal hned po úvodních projevech také krvavý konflikt v Bosně a Hercegovině. Prezident Mitterrand vyzval k rozhodné akci Evropského společenství, avšak nespecifikoval, jaký charakter by taková akce měla mít. Itálie hodlá přímo navrhnout vojenský zásah na sarajevském letišti. O možnosti akcí v Bosně rokovali dnes také v Londýně experti a vysocí úředníci ministerstev obrany zemí Západoevropské unie. Účelem jejich schůzky je zjistit možnosti zapojení Západoevropské unie do eventuální vojenské podpory humanitární akce, která by měla přinést úlevu bosenskému a především sarajevskému obyvatelstvu. Americké jednotky umístěné v Evropě dostaly dnes pokyn k přípravě na humanitární misi do Sarajeva. V této souvislosti však dnes americký minister zahraničí Baker prohlásil, že na základě nynějších rezolucí OSN není mezinárodní společenství oprávněno použít vojenskou sílu, aby dopravilo humanitární pomoc do Sarajeva. Nynější plán OSN předpokládá poskytnutí mezinárodní pomoci pouze v případě zastavení bojů. Rezoluce neopravňuje použití síly, řekl Baker. Na půdě OSN však se téměř nepřetržitě vedou konzultace o možnosti rychlého poskytnutí humanitární pomoci Bosně. V hlavnom městě Bosny a Hercegoviny se dnes noci opět bojovalo. Po relatívne pokojnom včerajšom dni okolo polnoci streľba zosilnila, a to i napriek záväzku srbských polovojenských síl, že zastavia útoky na civilné ciele. Väčšina z 300 000 obyvateľov, ktorí v meste zostali, využila včerajšiu pokojnejšiu situáciu a vydala sa hľadať potraviny. Dlhé rady sa tvorili najmä na chlieb a pitnú vodu. Predák bosnianských Srbov Radovan Karadžič dnes vydal vyhlásenie, v ktorom oznamuje stiahnutie srbského delostrelectva z okolia Sarajeva a jeho letiska a okamžite zastavuje ostreľovanie mesta. Otázkou však zostáva, či sa týmto skutočne zaručí prímerie, ktoré sa už toľko raz porušilo. 3 členové chorvatské národní gardy byli dnes odsouzeni v Bělehradě k trestu smrti. Oznámila to agentura Tanjug. Vojenský soud vynesl rozsudek na základě obvinění, že tito 3 muži usmrtili ve Vukovaru a v Borovo naselje na chorvatském území civilisty. Jugoslávská agentura uvádí, že za 4měsíčního obléhání chorvatského Vukovaru srbskými polovojenskými oddíly a jugoslávskou armádou loni na podzim bylo zlikvidováno 3 až 5 000 civilistů, převážně Srbů a odpůrců
zástupců chorvatské vlády. Otázky, o ktorých rokovali predstavitelia vlád na stretnutí s ministrmi, sa dajú rozdeliť na tri oblasti. Predsedovia a podpredsedovia vlád rokovali o hospodárstve, ekológii a armáde. Ako podotýkajú pozorovatelia, v Minsku dnes panovala vzácna zhoda. Parí za najdôležitejší bod stretnutia možno považovať rokovania o budúcnosti tzv. Rublovej zóny. Predseda ruskej vlády Jegor Gajdar ešte pred rokovaniami odmietol tvrdenie, že Rusko bude vyvíjať tlak na tie republiky, ktoré už nechcú používať rubel ako svoju menu. Povedal, že Rusko bude pomáhať tým štátom, ktoré civilizovane a s prihliadnutím na záujmy iných republik bývalého Sovietskeho zväzu budú chcieť zaviesť svoju národnú menu. Predstavitelia vlád zatiaľ však nepodpísali dohodu o ochrane záujmov republik bývalej rublovej zóny v prípade zavedenia národnej meny. Dokument na dopracovanie dostali experti. Jegor Gajdar povedal, že v ňom by mala byť skutočnosť, ktorá vyplýva zo zavedenia ukrajinských kupónov. Nejvyšší představitelé tří pobaltských republik rokovali dnes v estonském hlavním městě Tallinu o svém společném požadavku neodkladného stažení 150 tisíc vojáků bývalé sovětské armády z území jejich států. Tato záležitost je hlavním problémem mezi pobaltskými republikami a Ruskou federací, pod jejíž velení nyní jednotky spadají. V diplomatických kruzích vzniká obava, že tento spor by mohl ohrozit průběh summitu KBSE, který se má konat v červenci v Helsinkách, a kde se o odsunu cizích jednotek z Pobaltí má hovořit. Litva, Lotyšsko a Estonsko pohrozili, že nepodepíší žádný z připravovaných helsinských dokumentů, nedali Rusko svůj souhlas k navrhovanému časovému rozvrhu odsunu svých vojsk z Pobaltí. Vzhledem k tomu, že na helsinské schůzce nejvyšších představitelů států KBSE bude platit zásada konsensu, záležitost stažení ruských vojsk by de facto mohla červencovou schůzku v Helsinkách paralyzovat. V reakci na včerejší zavraždění dvou Izraelců v pásmu Gazy a přestřelky na západním břehu, při níž byli usmrceni dva izraelští vojáci a tři Palestinci, uvedl dnes předseda strany práce Yitzhak Rabin. Postaráme se, aby Palestinci získali autonomii co nejdříve, tak do 9 měsíců. Proti všem militantním však vždy použijeme železnou pěst. Samospráva pro Palestince na okupovaných územích se netýká Golanských výšin a města Jeruzaléma, míst, která jsou podle slov volebního vítěze pro Izrael důležitá z bezpečnostních důvodů. Za hlavní cíle své politiky si Rabin stanovil urychlení mírových blízkovýchodních jednání, omezení výstavby židovských osad na okupovaných územích a zlepšení izraelsko-amerických vztahů. Jordánsko a palestinští představitelé v naději, že nová izraelská vláda udělí brzy západnímu břehu Jordánu a pásmu Gazy omezenou autonomii, zahájili jednání o budoucí vzájemné spolupráci. Palestinci by tak mohli například spravovat své matriky a vydávat sami některé doklady, pro něž musí dnes jezdit do Jordánska. Pod jejich správu by odešly školy, lokální administrativy a získali by kontrolu nad místním zemědělstvím a obchodem. Centre Ríma dnes v noci vybuchli bombové nálože pred tromi španielskými budovami pri španielskej misii výboru OSN pre potraviny a poľnohospodárstvo, pred kanceláriou španielského vojenského ataše a španielskou obrazovou galériou. 9 osôb bolo ľahko zranených, medzi nimi 4 policajti, ktorí chceli odstrániť podozrivý batoh pred galériou. Z odpovednosti za atentát sa zatiaľ nikto neprihlásil, ale predpokladá sa, že ide o akciu baskickej teroristickej organizácie ETA. První z celkem 13 dnů plánovaného pobytu v kosmu má v tuto chvíli za sebou 5 mužů a 2 ženy na palubě nejstaršího amerického raketoplánu Columbia. Jde o nejdelší pobyt americké posádky v kosmu od roku 1974, kdy 3 astronauti strávili v kosmické lodi Skylab na oběžné dráze 84 dní. Posádku Kolumbie čekají 3 desítky experimentů. První den letu však astronauti strávili odstraňováním drobných poruch na některých přístrojích z vybavení raketoplánu. Papež Jan Pavel II. Dnes vyzval české a slovenské kněží a biskupy, kteří byli tajně vysvěceni za komunistického režimu a z nichž někteří jsou ženatí a mají děti, aby přijali navrhované řešení a dali se pro dobro církve k dispozici svým zákonným pastýřům. Papež tak učinil u příležitosti návštěvy 25 českých a slovenských biskupů ve Vatikánu. Podle autorizovaných zdrojů, na něž se odvolává agentura AFP, doporučil Vatikán legitimním československým biskupům, aby podmínečně vysvětili kněží a biskupy, kteří vzešli z ilegality a chtějí se zařadit do církevních struktur. Vatikán zároveň potvrdil neslučitelnost kněžství a manželství. Podle údajů citovaných AFP bylo za komunistické vlády v Československu tajně vysvěceno 260 kněží, z nichž 80 vstoupilo v manželství, a 16 biskupů, z nichž byly ženatí 4.
Včera jsme vás informovali o telefonické omluvě předsedy Československé sociální demokracie Jiřího Horáka, předsedovi ODS Václavu Klausovi za výroky poslance Miloše Zemana. Ten na úterní tiskové konferenci obvinil ODS z úmyslu neústavního rozbíjení společného československého státu a mimo jiné řekl, že veškeré politické strany, včetně HZDS, mají vůli zachovat společný stát, ale ODS nikoliv. Václava Klause přirovnal ke Konrádu Henleinovi ve vedení předválečné sudetoněmecké strany a ODS označil za monoliticky žulovou stranu. Poslanecký klub Československé sociální demokracie ve federálním shromáždění se dnes touto záležitostí zabýval a Jiří Horák a Miloš Zeman vyjádřili podle komuniké k záležitosti s ODS svá stanoviska. Kromě toho, že se nekonal žádný telefonický rozhovor, odmítají věc jakkoliv dále komentovat. Pod záštitou a v přítomnosti prezidenta republiky Václava Havla byl dnes v Praze slavnostně zahájen 16. světový kongres Československo, Evropa, svět. Ve spolupráci s Radou českých a slovenských vědeckých společností, její poprvé v Československu, pořádá Společnost pro vědu a umění. Tato společnost, založená v roce 1958 českými a slovenskými kulturními a vědeckými osobnostmi, žijícími v emigraci, je kulturní, nestranickou a nevýdělečnou organizací zaměřenou na svobodné hledání pravdy a poznání, svobodné vztahy mezi lidmi a svobodné šíření myšlenek. Združuje osobnosti, které navzdory svému vnucenému odloučení od vlasti nikdy nezapomněly na svůj původ, národnost a řeč a všechno své snažení zaměřili na propagaci české a slovenské vědy a kultury v zahraničí. Kongres se bude konat až do 2. července a jeho jednání ve 24 sekcích na půdě Univerzity Karlovy v Praze a Univerzity Jana Amose Komenského v Bratislavě se zúčastní více než 1300 vědců, z toho 500 zahraničních. Veľa rokov naši ľudia v zahraničí vlastne snažili sa reprezentovať tú slobodnú slovenskú a českú kultúru a umenie. A dnes je to ohromne príjemný a povznášajúci pocit, keď po týchto rokoch môžeme prísť sem do Československa, do Prahy, do Karolína a ako si podať si vzájomne ruky, my, ktorí sme boli v zahraničí a tí, ktorí boli doma, ktorí sme ťahali všetci za jeden povraz. V souvislosti se zvýšením tarifů v autobusové dopravě ČSAD od 1. července letošního roku jsou často vyvolávány zbytečné emoce. Ceny nafty, náhradních dílů i dopravních prostředků šly v posledních letech prudce nahoru. Takže i zvýšení jízdného je částečně také odrazem těchto skutečností. Zvýšení tarifu se týká prakticky všech našich linek, které zajišťuje náš podnik. Bude zvýšení o 100% na dělnickém jízdném, o 20% na obyčejném jízdném. Přitom je třeba si ale uvědomit, že finanční prostředky získané z těchto cenových úprav nejsou pro samotné podniky ČSAD nějakou mimořádnou spásou. V podstatě se totiž jedná o určitou kompenzaci za snížené dotace. Takže pro většinu těchto podniků je zvýšení přepravních tarifů určitou injekcí, aby se ekonomicky nepoložili ještě v letošním roce. Ale pokud podniky ČSAD budou chtít skutečně podnikat a dostat se ze současné krize, naskýtá se určitá šance v souvislosti s jejich privatizací. Já si myslím, že by nebylo asi rozumné jenom čekat na to, jak přežít do konce roku a pak jít do privatizace. No, to bychom ani nechtěli, protože brát celou věc, že prostě končí všechno k 1.1.93 a že budeme privátní, to ani jsme nechtěli, na to jsme už stavěli náš privatizační projekt, kdy teda jednak jsme to odezdali a jednak teda na něm pracujeme dále s celou tou ekonomikou celého závodu. Na dobu, dá se říci, 4 až 5 let jako dopředu. Rozhodnutí české vlády o schválení privatizačního projektu filmového studia Barrandov podle návrhu akciové společnosti Cinepont je podle výborů Českého filmového a televizního svazu technokratické, nedemokratické a zřejmě i nelegální. V prohlášení výborů se konstatuje, že tímto rozhodnutím vydala vláda České republiky rozhodující výrobní základnu českého filmu zcela do rukou soukromé společnosti. Tento závažný krok pro českou kinematografii byl učiněn přesto, že proti němu filmová obec od první chvíle důrazně protestovala. V
Prohlášení věnována pozornost také osobě ministra kultury České republiky Milana Uhdeho v souvislosti s jeho nominací na předsedu České národní rady. Je přímo absurdní, aby politik, který přes dva roky nerespektoval a nehájil zákon nejvyššího typu, dekret prezidenta, stanul v čele nejvyššího zákonodárného sboru České republiky, uvádí se mimo jiné v prohlášení. Poprvýkrát v Československu dnes uskutočnili na prvej ortopedickej klinike fakultnej nemocnice v Bratislave unikátnu operáciu, náhradu bedrového kĺbu individuálnou Aldingerovou endoprotézou. Oproti doteraz využívaným klasickým protézam, ktoré pacientovi pomohli na 8 až 15 rokov, má endoprotéza profesora Guntera Aldingera zo Stuttgartu, ktorá je vyhotovená na základe počítačovej tomografie a zo špeciálneho japonského titanu, predpokladanú celoživotnú funkčnosť a podstatne lepšie vlastnosti. Profesor Aldinger a jeho spolupracovníci ju od roku 1985 úspešne aplikovali asi 2000 pacientom v Nemecku. Československo je prvou európskou krajinou, s ktorou v tomto roku nadviazala Stuttgartská klinika spoluprácu. Spomedzi niekoľkých desiatok pacientov pre dnešné prvé dve operácie vybrali 38-ročnú ženu s ťažkým sekundárnym zničením bedrového kĺbu po vrodenom vyklbení a 42-ročného muža, ktorý utrpel zlomeninu krčku stehenej kosti. Priebeh operácií sledovalo na monitore niekoľko desiatok odborníkov z ortopedických kliník z Československa a z Maďarska. Ako nás informoval profesor Aldinger v predpoludnejších hodinách, s priebehom operácií i vzájomnou spoluprácou s Bratislavskou ortopedickou klinikou je spokojný a ráta s ňou i do budúcna. No to byl poslední příspěvek dnešního deníku. Přeji vám příjemný zbytek večera a zítra na shledanou. Dobrý večer. Na Wimbledonské trávě postoupil 10. nasazený Ivan Lendl, který ve 3. kole porazil Australana Stoleho 6-3, 1-6, 2-6, 6-3 a 7-5. Nedařilo se Heleně Sukové s francouzskou Allardovou, prohrála 6-4, 1-6 a 3-6. Všeobecně se ještě debatuje o včerejších zápasech. Utkání dvou rodilých Pražanů Petra Kordy a Jakuba Hlaska se, jak známo, rozhodovalo až v 5. setu v 71. gemu a přineslo obou straně výborný tenis. Čtyřhodinovým trváním stejně dlouho hráli včera i McEnroe s Cashem, ovšem tyto zápasy neohrozily rekord Wimbledonu, který drží González Passarel. Ti spolu v roce 1969 hráli 112 her 5 hodin a 12 minut. Všeobecně také oceňován výkon Martina Dama, který dokázal zdorovat 504. nasazenému Dorisu Beckerovi. Za malou chvíli nastoupí ve švédském Göteborgu k finálovému utkání mistrovství Evropy fotbalisté Německa a Dánska. S posledními zajímavostmi před výkopem se přihlásil Pavel Čapek. Nápisy koupíme vstupenky dnes už od dopoledních hodin pendlovaly houfy doufajících dánských fanoušků prosluněným Göteborgem. Od pořadatelů jich totiž dostali pouze 2500 a zájem je minimálně desetinásobný. Čeká se tedy německá převaha na hřišti i v ochoze. Zatímco Percy Fox nemá důvod mít vítěznou semifinálovou sestavu, tak kolega Miller Nielsen ještě dnes dopoledne nevěděl, zda bude fit zkušený John Sivebeck. Podle mnohých Dánové vyhráli už samotným postupem do finále a snad i proto trenér Nielsen žertuje na otázku, s čím půjdou Dánové do utkání, řekl se dvěma cíly. Za prvé nedostat gól, za druhé dát gól. Tak uvidíme, jak jeho svěřenci tuto geniální taktiku naplní. Ve filipínské Manile skončila 30. šachová olympiáda. První nasazení Rusové remizovali v posledním kole s druhými nasazenými Angličany 2-2 a potvrdili tak své prvenství. Československé šachistky prohrály s celkovými vítězkami Gruzínkami a skončili na 10. místě. Mezi 62 družstvy to není, stejně jako 14. místo mužů mezi 102 týmy v jejich soutěži, špatný výsledek. A ještě jedna zajímavost z fotbalu. 5 špičkových skotských týmů oznámilo dnes své plánované odstoupení z první fotbalové ligy a vytvoření nové superligy. Jedná se o celky Aberdeenu, Celticu, Dundee United, Hearts a Rangers. Baseballový pohár federace dohnal své zpoždění, takže v těchto chvílích končí v Praze Libuši program 3. dne. Československo v modrých dresech trestalo slabou sestavu německého výběru. V dalších zápasech turné se prosazují všechny 3 americké týmy, zejména Invoy Team, mužstvo příštích baseballových hvězd. Naši nešetřili obětavými kousky a porazili Němce 19-6.
O horní postavení v tabulce hrají právě teď s nizozemským Apeldoornem. Předpověď počasí s Algidou. V posledních červnových dnech bude počasí nad střední Evropou ovlivňovat rozsáhlá oblast vysokého tlaku vzduchu, jejíž střed se bude přesunovat z britských ostrovů přes Dánsko nad Pobaltí. Frontální systémy postupující z oceánu nad Skandinávii počasí u nás neovlivní. V České republice bude v noci a zítra skoro jasno, zítra odpoledne místy až polojasno, slabý proměnlivý vítr. Nejnižší noční teploty 10 až 6 stupňů, nejvyšší denní 21 až 25 stupňů, teplota na horách v 1000 metrech 16 stupňů. Ve Slovenské republice bude také jasno nebo jen malá oblačnost. Severovýchodní vítr 3 až 6 metrů za sekundu, během dne v Košické kotlině kolem 8 metrů za sekundu. Nejnižší noční teploty 12 až 8, v horských údolích 7 až 3 stupně, nejvyšší denní 22 až 26 stupňů, na severu kolem 19 stupňů, teplota na horách v 15 metrech 13 stupňů Celsia. V neděli a v pondělí bude v České i ve Slovenské republice jasno nebo jen malá kupovitá oblačnost a postupně oteplování. Nejnižší noční teploty v České republice kolem 10 stupňů, v pondělí 15 až 11 stupňů, nejvyšší denní 24 až 28 stupňů. Ve Slovenské republice nejnižší noční teploty 14 až 10, v horských údolích zpočátku kolem 8 stupňů Celsia, nejvyšší denní teploty 25 až 29 stupňů, na severu kolem 23.